Herní série Asus ROG notebooku patřila vždy k nejvýkonnějším laptopům vůbec. Ale kam dál? Jak posunout výkon? Jak všichni víme, do takového těla notebooku nemůžeme dostat high-endové komponenty desktopového počítače a tudíž se mu výkonově nemůže rovnat. A nebo ano? A ano, jde to. Tady vidíte úplnou megapecku, kterou máme jako první v Evropě, Asus ROG GX 700. Je to vlastně notebook, o kterém jste četli možná na internetu, viděli to na ROG Facebooku, který byl představený veřejnosti prvně v Berlíně na výstavě IFA. A teď ho tady mám před sebou, byť je to zatím vlastně jenom testovací vzorek. A můžu říct i dopředu, že jsem z něho byl unešen, že jsem z něho unešen. A co je na ně specificky, samozřejmě vidíte tadyhle vlastně dokovací stanice, která obsahuje radiátor, integrovanou pumpu a tedy uzavřený vodní okruh, který je možno připojit k tomuto notebooku a tím docílit lepšího chlazení a lepšího výkonu. A vlastně procesorem v notebooku je specifická edice Intel Skylake Core i7 6820 HK procesor, který má základní tak 2,7 GHz, 8 logických jader a v případě maximálního turba vlastně vyboostuje frekvenci na 3,6 GHz. To už je samo o sobě vysoký, perfektní, ale zapojíme-li dokovací stanici, máme tu něco, co se tady doposud několik dlouhých let vůbec nedalo ani řešit, ani o tom snít, a to je přitaktování notebooku. Po zapojení vlastně této dokovací stanice dojde k tomu, že se procesor přitaktuje na 4 rovné GHz i při zatížení všech jader zároveň. Což je vlastně základní takt procesoru i7 6700K a můžeme předpokládat, že výkon je vlastně úplně identický. Takže vůbec nejvýkonnější současný procesor pro běžný desktop. Aby to nebylo málo, grafická karta je GeForce GTX 980 a je to plnohodnotná grafická karta GTX 980, žádná mobilní verze, takže vlastně vyšší takty, více vlastně výpočetních jednotek a aby to zase nebylo ještě úplně málo, aby to bylo mega, i tu můžeme přetaktovat po zapojení vlastně dokovací stanice. To je až skoro neuvěřitelný. Když vlastně zapojíme dokovací stanici, ta karta má efektivní takt paměti 5600 MHz a jádro běží na cca 1200 MHz. Co se ještě liší od klasicky desktopových 980, jak ji známe, takže tato nemá 4 GB paměti, ale plných 8 GB paměti. To bude stačit vlastně i na vyšší rozlišení, eventuálně 4K hraní. Samotný displej tohoto notebooku má 4K rozlišení, ale zaslechl jsem, že snad budou i verze, které budou mít jiné rozlišení. A zároveň samozřejmě nechybí podpora G-Sync, anebo pokud chce někdo jinak, Virtual Technology, čili jako virtuální realita, NVIDIA. Co bych ještě zmínil, paměti je vysoký 32 GB DDR4 na 2133 MHz. Kam vlastně je uložen Windows, tak to je SSD PCI Express M2 protokolu NVMe. Tady v tom vzorku má kapacitu 500 GB, je možný, že se to bude pak maličko lišit, protože uvedení se plánuje až po novém roce. Čili nakonec tady máme výsledky, které jsem shrnul i do několika obrázků a podíváme se, jak se zvýšil výkon před a po zapojení do kiny. Prvně můžu říci, že co se týče grafických testů obecně, tak výkon byl přibližně více než dvojnásobný, což je naprosto brutální na notebook. A procesorový výkon stoupl zhruba o těch 30–45% dle aplikace, což se u procesorového výkonu také velice počítá a rovná se to vlastně vyššímu přitaktování i desktopových procesorů. Podívejme se teda prvně na 3D testy. Ukážu vám, jak vypadá 3D Mark Firestrike v základu, to znamená bez dokiny. To dosáhlo 4468 bodů, jak vidíme na obrazovce. Pokud se podíváme, jak si vedlo po zapojení do kiny, tak skóre je více než dvojnásobné, 10 342 bodů.
Můžu říct, že tohle je zhruba výsledek, jaký podává grafická karta GTX 980 klasicky z desktopu na výkonné sestavě a o něco lepší než Radeon R9 390X ve svém základu, což je masakr. 3D Mark Skydiver v základu 6400 bodů, to je velice slušný výsledek, můžete takhle vlastně taky běžně hrát hry, ale pokud vlastně jsem zapojil do dokiny, tak skoro skočilo a je lepší jak skoro 90% všech výsledků evidovaných v 3D Marku a to je 26 610 bodů. 3D Mark 11 na nastavení Extreme v základu 2561 bodů, po zapojení dokovací stanice 5620 bodů. A vlastně poslední syntetický test je Godzilla na Full HD rozlišení, 4264 bodů, vlastně klasicky bez dokovací stanice. A s dokovací stanicí je to zase víc než dvojnásobek, 13 557 bodů. To je skoro velice podobné, jako má Asus Radeon 390X Strix ve svém nastavení, což je velice high-endová herní karta. Tak nejznámější asi test, krom memory paměti testu, je CPU Queen. V základu vlastně vidíme, že skoro je velice podobné, jako má třeba Core i7 965 Extreme, nebo relativně blízko 12-jádrového Opteronu 2431. Ale jakmile jsem zapojil dokovací stanici, tak procesor srovnal krok naprosto s desktopovým Core i7 6700K, čili to je vůbec to nejlepší skoro, co tady v celém sloupcoví máme. Vyšší výkon podává jenom extrémní edice Intelu, a nebo potom serverové 20-jádrové procesory. Můžu tedy říci, ještě co se týče teplot, teploty procesorů zátěží kolem těch 70 až 77 stupňů, záleželo jak na kterém jádru. A grafická karta měla špičku okolo 58-60 stupňů při zapojení dokovací stanice. To je perfektní. Tento notebook je důkazem toho, že hranice existují jenom proto, aby se posouvaly dál. Čau.